Ahoj, já už tady natáčím po čtvrtý, pač babičce pořád zabírám obličej, takže teďka vám dokonce natočím, jak dělám apríl s mojí babičkou. Ježišmarja, ty to aj bába. Apríl, aprílek. Apríl! Tak, babi, tady máte ten bombonek a 5 korun! Tuhle, vy ste to uměli, Kristýnko! Apríl! Tak, ahoj! Ahoj, babičko! Ahoj, Kristýnko! Ja jsem ti objednala Apple! Ale podívejme se, a kde pak jim přijde? No už ti právě letí letadlem. Letadlem, a kde bude přistávat? Na tvým baráku. No to teda ne, když mi zbourá barák. No, víš, já ti musím říct. Apríl! Tak, ahoj u dalšího videa. Já doufám, že ještě nějaký natočím. Dneska to asi nebude, páč, tady mám babičku. Tak ahoj!